vítám u mého dalšího videa a dneska bych vám chtěla povykládat o tom, co jsem všechno přečetla, vyposlouchala nebo si pořídila v lednu. Přijde mi, že už tady vlastně to mám tak zmatený ten můj kanál v poslední době, že vlastně to nemá totálně žádný řád ani prostě nic. Minule jsem vám tady říkala přečtené knížky minulý rok, jakoby první půl rok, dalo by se říct. Dneska zase jsem se rozhodla, že vám natočím to, co jsem přečetla teďka v lednu. A vlastně já jsem minulý rok, nebo v předcházejících obdobích, kdy jsem natáčela, tak jsem měla ten koncept, že jsem měla vždycky přečteno a přírůstky. A teďka vlastně se knížky už tak moc nekupuju, protože za první jako nestíhám číst, za druhý jsou docela jako drahý. Ale hlavně ten důvod je teda to, že fakt jako nestíhám číst. A takže asi nebudou tady tak zase probíhat takový masivní nákupy, jak v minulých letech, a opravdu jsem si řekla, že bych se chtěla zaměřit fakt spíš teda na to čtení, abych fakt jako víc četla, protože mám tady za sebou a vedle sebe a všude možně prostě strašně moc nepřečtených knížek. Takže vlastně bych se hlavně chtěla zaměřit na to, abych teda četla to, co už mám doma. A další věc, že hodně teďka v poslední době poslouchám audioknížky. Fakt jako prostě to budete vidět teďka, až vám jakoby povykládá o tom, co mám teda jako přečteno jakoby v lednu. A ty audioknížky teďka hodně u mě frčí kvůli tomu, že já vlastně jak nemám moc času, tak třeba přijdu domů, mám tady hodně práce, nebo o víkendu mám hodně práce a mě prostě se osvědčilo, že si dám do ucha tu audioknihu a vlastně poslouchám si přitom, dělám si přitom věci, co potřebuju do domácnosti. A to vlastně zabijím vlastně dvě mouchy jednou ranou. Tím, než bych si sedla a prostě četla a jakoby to, takže teďka hodně ty knížky. A další věc, co ještě, vlastně jsem měla v lednu teďka narozeniny, takže jsem dostala 3 knížky od manžela, který vám teda teďka ukážu a možná teda začneme hnedka těma knížkama. Jako první tady mám Poslední z Tudorovců od Filipy Gregory, za to jsem byla opravdu hodně ráda, protože já jsem si chtěla dlouho od Filipy Gregory něco přečíst, protože jsem sledovala na Netflixu vlastně ty seriály Bílá princezna a Bílá královna a to bylo taky na motivy jejich knížek. Takže tady máme Poslední z Tudorovců. Smír se smrtí napsala své mladší sestře Jane Greyová, když za otcovu touhu pomoci zaplatila životem. Jenže Catherine na smrt vůbec nepomýšlí, je přece mladá a zamilovaná, její těhotenství prozradí, že se tajně vdala a skončí uvězněná v Tauru. A pak je tu Mary, nejmladší a opomíjená, co se stane, bude-li vzdorovat své sestřenici tvrdé a neúprosné královně Alžbětě. Takže na to se hodně těším, na tu knížku, a ty Tudorovci tím mě jako baví, takže jako to jsem hodně ráda. A potom jsem dostala knížku, nevím, jestli jsem vám ji tady už neukazovala, ale myslím si, že ne, protože já jsem ji totiž koupila manželovi mamince na Vánoce. Což manžel nevěděl a teď koupil zase mě, ale což vůbec nevadí, protože já jsem jim stejně jako ji nečetla a aspoň to dokazuje to, že opravdu mi koupil to, co se jako líbí mě, že jo, protože to, co kupuji někomu jinému, tak si myslím, že by se třeba i líbilo mě. Takže tady máme v anotaci příběh sladký jako želáto, hořký jako espresso a jiskřivý jako prosecco, no, tak to je super kombinace. A je to, myslím, tady. Dneska vám tady budu pokašlávat, protože tady řádí ty nemoci. A máme tady teda 3 generace žen, 1 léto, 1 šance na nový začátek, což vypadá jako úplně skvěle, ale fakt nevím, jestli jsem vám už tady o tom nevykládala. Je to teda nový román bestsellerové Jennifer Probstové o 3 generacích žen a jedinečné pouti Itálii. Workoholička a kariérou posedlá Francesca je úspěšná ve všech oblastech svého života, kromě jedné rodiny. Nedokáže si vyhradit čas na svou dceru Allegru, se kterou se prakticky odcizili. Když se Allegra zaplete s novou partou a zatknou jí zadržení drog, Francesca vyhoví přání své matky Sofie a všechny 3 se vypraví na velkolepou pouť do Itálie po stopách rodinných předků. Sofia ví, že její děvčata mají problémy a zoufale potřebují změnu. Pro žádnou z nich to však nebude snadná cesta. Allegra by ráda udělala své babičce radost, ale představa nuceného pobytu s matkou se jí příčí. Hodlá se vyhnout jakékoliv společné aktivitě tohoto směšného výletu. Když ale potkává mladého muže, který se rozhodl být knězem, začne si uvědomovat sílu přijetí, uzdravení a srdcervoucích zklamání, která sebou láska přináší. Jo, a myslím si, že to bude hezké, bude to takový typický čtení pro ženy. Takže skvělý. A pak jsem tady dostala autobiografii Matthewa Perryho, vlastně, který hrál Chandlera v Přátelích.
Nevím, z jakého důvodu jsem ho dostala, ale jako je teď o něm jako hodně slyšet, nevím, jestli neměl dokonce nějaký pořad o sobě, nebo nevím, tak prostě uvidím. Prostě autobiografie moc nečtu, takže jsem zvědavá, když se k ní dostanu a jak se mi to bude líbit, ale jako zase ten Chandler, že tak Chandlera všichni známe, tak třeba se o něm, vlastně o něm nic nevíme, nebo já o něm nic nevím, takže se třeba o něm něco dozvím zajímavého. Tak a to teda bylo to, co jsem teda mám, co mám teda za novinky v lednu. A teďka teda půjdeme k přečteným knížkám. A jako úvodem jsem si tady psala jako seznam, co jsem vlastně přečetla a byla jsem šokovaná, protože fyzickou knížku jsem jako nepřečetla žádnou. Ale mám tady něco, co jsem jako vyposlouchala. A začala bych teda knížkou, kterou jsem poslouchala na přelomu roku. Pamatuju si, že jsem to poslouchala na Silvestra. Přibalení dárku. A jedná se o novinku Viktorie Hanišové. Neděle odpoledne. Jo, já tady mám dole poznámky, takže kdybych tady nakukovala, tak vlastně se dívám do těch poznámek. Neděle odpoledne, takže začnu touto. Viktorie Hanišová vlastně je česká autorka, je známá tím, že ty její knihy jsou docela jakoby takové depresivní. A nejinak teda tomu je i u této její novinky. Máme zde teda rodinu a tato knížka teda je rozdělena na tři části. A každou část vypráví prostě jeden člen té rodiny ze svého pohledu. Vyprávění teda nám začíná synem, ani nevím, Teodorem, jo, Teo. Takže začíná to jakoby teda tím synem Teodorem a je teda zajímavé, co se málo kdy stává, že to opravdu četl jako takový teenager, vlastně, nevím, jestli to je ten Filip Kaňkovský, ale jestli sledujete Ulici, tak je to ten kluk, co hraje Šimu, vlastně Šimona. Takže to mě to teda začátku tak jako hodně jako, protože jak ho jakoby znám takhle jakoby z té televize, tak mě to dost jako, tak jako trošku mě to, jsem si ho jako představovala jako jeho. A teda začínáme teda od toho Teova mládí, které se odehrává v 90. letech. Žije teda s matkou a s otcem. Ta máti je nějaká trošku asi nebude úplně v pořádku. Chodí do nějaké sekty, prostě oni navštěvují ty bohoslužby v nějakém chrámu. Hodně mi to připomínalo takovou prostě tu atmosféru těch 90. let, kdy prostě tady byla, no to je tady prostě tady ty sekty vznikaly a tady tohle období. Potom se tam jako něco stane a on teda navštěvuje nějakou, on teda myslím, že jeho učí ta máti doma a ona nějak jako nechce, aby šel do školy. Pak do toho zasáhne nějak ten tatínek a zajímavostí teda je, že ten otec každou neděli odpoledne chodívá někam prostě pryč. A toho Tea samozřejmě to jakoby zajímá, kam chodí. A Teo ještě má zvláštnost v tom, že on má na obličeji nějakou skvrnu velkou, co jsem tak jako pochopila. A no takže je to takové zvláštní dítě, má, jako mluví o sobě, že má teda nějakou poruchu, který ani on pořádně jako neví co. Pak si najde kamaráda, který z hodou okolností synem toho nejvyššího v té sektě, kam chodí ta maminka. Pak teda oni spolu jako kamarádi, on zjistí, že vlastně ten syn, jakoby, že to je všechno tak trošku jinak, že vůbec se nechová tak, jako podle, jakoby, co hlásá ten jeho otec. No pak se tam něco stane, já jako nechci právě vám to nějak zase moc spoilerovat, protože já vím, že mám k tomu včas jako sklony. Ale prostě teda jakoby vyprávíme pořád o tom synovi až vlastně do dospělosti. On se potom zaplete, zaplete se do takového obchodu potom, jak byli takový ti šmejdi, jak prodávali těm duchodcům prostě ty věci a je to docela takový, hodně takový tisnivý, jak to tam popisujou, on se toho jako účastní vlastně, jako jeden z těch jakoby šmejdů. No prostě je to jakoby do dospělosti. Potom toho teda opouštíme a dostává se na řadu vyprávění z pohledu matky. A to je teda taky pěkný psycho, protože ta herečka Dita Kaplanová to vypráví úplně takovým jako takovým syrovým hlasem. A vlastně zase začínáme od toho mládí té matky, kdy ona vlastně se narodila nějaké asi místní lehčí ženě, nebo prostě, že oni jako říkají, že je štětka, nebo prostě tak nějak jako jí jako titulujou, že je prostě taková jako prostě jako tady tak oni smýšlí. Vlastně ona vyrůstá s otčímem, protože ta mátí nějak myslím brzo zemře a s tím otčímem je taková prostě
zaseknutá, nemají peníze, tak jako všichni se jí straní. Ona teda začíná jako prostě trošku jakoby chodit do kostela, nebo dostává se k náboženství. No a pak se vlastně úplně shodou okolností se seznámí prostě s tím svým budoucím manželem a ten ji opravdu má rád, takže by se dalo říct, že ji vytáhne z takového toho jako z takového toho života na okraji té společnosti, jo. Protože on žije nějaké vile, prostě s matkou, tady má taky celkem ráda. No a teď jako to prostě pokračuje, jak se vzali a tak dále, jak si... No a vlastně tam to končí, tak nějak taky prostě tak nějak potom po pár letech. No a pak se dostáváme k vyprávění z pohledu otce. A to je teda jako toho prostě... Ten otec se dostává ke slovu, až když vlastně nežije ta jeho manželka. Tam se nám připlétá vlastně i jakoby tady ta situace s covidem, že vlastně tam lidi najednou začínají nosit ty masky, ty respirátory. A je to takový zvláštní pro ně prostě, protože najednou jsou všichni zababušení a to a ta maminka, ta jeho manželka vlastně toho muže, co to vypráví ten otec, tak to vlastně asi zřejmě taky zemřela na covid, že to tam taky nějak bylo, jo prostě no vypráví to potom on z toho svého pohledu, jak vlastně, co se jakoby bylo nebo jak to bylo, co se stalo a vlastně nám to skládá až z toho otce, teprve jak se nám to jako začíná tak nějak jako smíchat prostě dohromady ten příběh té celé rodiny a co se vlastně stalo a jako to až prostě do, jakoby vám to dojde nebo jako to pochopíte, tak to je teda jako masakr, jako prostě je to fakt masakr a celou knížkou je provázána taková fakt tísnivá taková nálada, je to takový fakt jako depresivní, ještě jak to tak jako oni namlouvají, prostě smutný. Jako ten, toho otce mě bylo úplně strašně líto, prostě jak to vykládal, co se dělo. A prostě jde to do nějakého konce, jo. A jediné, co mě teda potěšilo, že ten konec nebyl takový, jak jsem si myslela, že bude, jo. Takže to jako jediný mě udělalo tak jako trošku radost a mě to dojalo, že ten konec jako udělala fakt jako, ten byl pěkný, ten se mi líbil. Ale jako je to mazec, doporučuji poslechnout si to v té audioverzi, protože je to fakt prostě jako úplně jsem z toho měla husí kůžu, úplně to bylo špatně a jako bylo to, je to prostě tragický příběh jako rodiny jedný. Takže to byla Viktorie Hanišová a to teda jako fakt jako je teda zase v tom jejím stylu, jo, prostě kdo ji znáte, tak asi víte, o čem mluvím, no prostě super. Potom jako druhou knížku jsem viděla u Oldy Zaniceného knihkupce na Instagramu. A jmenovalo se to Balada o snech. A byla to zase teda audiokniha. Já jsem to viděla teda u něho ve storičku a viděla jsem to shodou okolností, že to mají v audiotéce, jakoby v tom audiotéce klubu, vlastně v, tom, v té členské sekci, takže vlastně zdarma jsem si jakoby poslechla. Od autorky Markety Práškové, já teda vůbec jsem o ní dřív neslyšela. A začala jsem teda poslouchat, podle obálky to fakt vypadalo, že to bude nějaká taková pro ženy jako, ale mě zaujalo to, že se to odehrává v 50. letech. A protože tady ten venkov, ten český venkov v těch 50. letech, to mě teda jako, to téma mě zajímá prostě, jakoby, dalo by si říct, až fascinuje. No a takže, tady máme hlavní hrdinku Kláru, to jsme zatím v současnosti, která se po nevydařeném vztahu se vrací jakoby domů a má bydlet v domě své babičky. Zároveň teda hnedka se tam seznamuje s Viktorem, nebo on tam na ní zazvoní, že tam dřív jako babička mu pronajímala pokoj a jestli by teda zase mu ho ona nemohla pronajímat a zjistí, že se znají ze školy, že byli spolužáci. A takže tak nějak přirozeně se tam spolu začnou jakoby vyskytovat a zbližovat. A ona má teda, ta Klára má teda babičku Martu, která už jak je právě stará, tak už nemůže žít v tom domě sama, takže je u jejich rodičů a prostě už je na tom jako špatně a jak v tom, jak prostě jakoby leží a už jako je taková fakt jako, že jakoby upoutaná na lůžko, tak má takové jakési halucinace, jak kdyby se jí něco zdálo, nebo kdyby prostě se jí pronásledoval nějaké zlé sny, nebo tak. No a ta Klára vlastně na půdě najde kufr, po té babičce, kde najde nějaké fotky a najde dopis, z čehož jako vyplývá, že tu babičku asi někdo vydíral kvůli něčemu. No a pak ona teda samozřejmě se pouští do pátrání, co se jako vlastně stalo, nebo prostě kdo to je na té fotce, co to je tam za lidi, co se stalo a tak.
No a pak máme teda druhou rovinu, kde jsme teda v těch 50. letech. Tady máme hlavní hrdinku Lucí, která je dcerou jako význačného sedláka ve vesnici. A je teda po válce, tatínek se vrací jako z války, takže si všichni myslí, že to bude všechno už jako zalité sluncem. Ovšem bohužel ke slovu se dostává komunismus a taková ta kolektivizace a tady to všechno. Takže my vlastně jakoby sledujeme to, jak se utahovala ta smyčka tady těm sedlákům, jak vlastně to začalo nenápadně, nějakýma dodávkama, to ono. A k ním na statek vlastně teda přichází takový mladý, prostě mladík z města, který tam byl přidělený, že tam mu jako jim bude pomáhat. Jmenoval se Sternat, mám takový dojem. Takže on tam vlastně normálně byl u nich zaměstnaný, oni se k němu chovali úplně normálně, on prostě se teda nepředřel, ale tak nějak jako prostě s nima tam žil. No ovšem potom se teda dá, jakoby, potom se teda vstoupí do strany, no a začne trošku peklo, protože škodí teda mnoha lidem, prostě tady tomu Lucinému tatínkovi teda obzvlášť jako hodně. No a je tam prostě vlastně teda popsáno tady to všechno, co se tam jako by dělo. No a ta Lucie má kamarádku Martu, která se tam přistěhuje právě, protože ona je sestra manželky tady toho Strnada. A ta Marta působí takovým povyšeným dojmem, je taková prostě odtažitá, jako sama a skamarádí se ku podivu tady s touhle Lucí. A oni stanou se jako nejlepší přítelkyně i navzdory tomu, že vlastně by měli vlastně být nepřítelkyně, protože ta rodina toho Strnada vlastně ničí tu rodinu té Lucie. Ale holky si k sobě najdou cestu a jako spolukamarádí. No a pak se stanou zase nějaké věci a to už bych se zase do toho nechtěla pouštět, abych vám nic neprozradila. Tady jenom můžu říct, že za první se to teda velmi dobře poslouchalo. Děj byl, prostě nebyly tam vůbec žádný hluchý místa, střídali se tam ty kapitoly prostě z pohledu teda ze současnosti a z té minulosti. A konec můžu říct, že překvapivý, fakt jako nečekaný, prostě jako super, doporučuji všema 10. Takže to je další teda audioknížka. A třetí audioknížka, kterou jsem začala poslouchat, je zase od české autorky Dagmar Digmy Čechové a jmenuje se Nemusíš. Tady o té autorce já dokonce mám někde na Facebooku, myslím si, že ne úplně v přátelích, ale v nějakých skupinách jsme společných, tady těch knihomolských a dlouho, ještě jsem taky od ní nic nečetla, ale chtěla jsem si od ní jako by něco už přečíst dlouho. A tady o té knížce Nemusíš jsem už slyšela, protože ona už je několik let jako vydaná, není to novinka, ale nevím proč jsem se tomu jako nějak, nikdy jsem se tomu jako nějak, prostě jsem se tomu vždycky nějak bránila. A teďka zase právě měli v tom audiotéce klubu, zase zdarma vlastně. Takže jsem si říkala, jo, tak jo, to zkusím. A krásnou růžovou obálku s lístečkama, co by jako kdo měl a tak. A tady teda zase máme dvě hlavní hrdinky, 40-letou Kateřinu a 20-letou Marii. A vždycky jako nám vypráví ten svůj příběh jedna nebo druhá žena. Takže Marie je prostě typická žena ve středním věku, kolem 40, má manžela, který ho už prostě už jakoby nemůže nic překvapit, prostě leze na nervy. Všechno, co udělá, má pocit, že nepomáhá, že nechává všechno jako na ní, že ho, prostě, že ho zajímá jako kámoši televize. Tak jako taková klasika. Má dvě dospívající děti v devítce a myslím, že ten jeden, no prostě tak nějak kolem zase těch 15, nebo 12 a 15, nebo tak nějak. No práci docela, která jako celkem jako jí baví, ale jako nic už v ní není jako tak nějak nového a tak jako prostě, jako žije, ale jako nic, jako že jo. No a potom teda máme tady tu Marii, která zase je 20-letá studentka, prostě má všechno před sebou, je to jedináček, takže taková trošku jako namyšlená mě přišla ze začátku. Jako ze začátku mě nebyla sympatická ani jedna moc z těch dvou. Ale postupem času se samozřejmě ten náhled na ně měnil s tím, jak se prostě vyvíjela ta situace. Tady o to, že ta Kateřina se jednoho dne seznámí s takovým jako hezkým mladším mužem, který prostě se strašně najednou si jako strašně začne líbit. A je úplně prostě jiný než tedy její manžel, že jo, takže ona jako prostě úplně jako zbystří, že to je prostě asi jako tak jako něco, co jako prostě chybělo, takže tak nějak se spolu občas zavolají, nebo prostě si spolu jako píšou, no je prostě do něho tak jako platonicky zamilovaná. A vlastně jako pořád má takovou, pořád jako by chtěla něco změnit v svém životě a on jí tady ještě jako nabádá, jo, dobrý, ať jako prostě odejde z té práce a že ať si jako jde za svýma snama a tak, takže ona to jako udělá.
a tak nějak jako prostě trošku jako je z něho taková jako pav. Potom ta Marie vlastně taky má nějaký vztahy jako a odehrává se to v průběhu několika let, takže vždycky sledujeme, nebo jako si 3 let a sledujeme prostě ten vývoj, jak teda to jde s tím manželstvím tady ty Kateřiny a potom jako jak je to s tou Hanou, jak vlastně, co se všechno stalo. A je to takový jako, dobře se to poslouchalo, je to taková jako oddechovka, prostě vyloženě pro ženy a vyloženě tam pak bylo vidět, jak se oni změnili obě, jo, prostě vnitřně i jako tak prostě celkově. A tak jako no, dostali taky pár ťafek, jako se mi to líbilo, akorát ten závěr mě přišel takovej až moc jako prostě jako optimistický, nebo že to šlo tak všechno jako hladce, že si myslím, že ve skutečném životě by to tak všechno jako hladce se nevyřešilo prostě tak, jak se to vyřešilo jakoby tam. Ale jako samozřejmě ty hlavní hrdinky se trošku změnily za tu dobu. Ta Marie se stala trošku jakoby mi sympatičnější, nebo trošku dostala jako pár ťafek. No a ta Kateřina, no tak ta jako mě tak byla sympatická pořád stejně, ale ta taky dostala pár ťafek, no a jo, takže prostě jako bylo to pěkný vyloženě pro ženy a odpočinkový a jako doporučuji taky. A já bych se chtěla ještě podívat po nějakých dalších knížkách Dagmar Digmičechové. Teďka jsem hodně zvědavá na Nesejdeš cesty, myslím se to jmenuje. Ta mě hodně zaujala, protože je to o něco o kartářkách, něco, že asi kartářka něco jako někomu kdysi řekla a pak prostě je to asi o tom, jaký to vlastně pak mělo dopad na ten život těch lidí, že vlastně jestli je dobrý úplně jako věřit tady těm předpovědím, tak to mě hodně zaujalo od ní a myslím ještě něco, ale teďka nevím, ale určitě bych si ještě chtěla něco od ní jako přečíst nebo vyposlouchat. No a pak tady mám teda poslední zase audioknížku a to určitě už jste už o ní slyšeli, jmenuje se Vrány od Petry Dvořákové, takže vlastně víceméně samé čeští autoři. A toto teda mě zaujalo, protože ona na Facebooku něco o tom psala, že vlastně rodiče té hlavní hrdinky vlastně byli, nebo ta matka, měli prostě narcistickou poruchu osobnosti, což mě teda jako zaujalo, takže samozřejmě jsem si to hnedka koupila za kredit v Audiolibrixu pro změnu a ona měla jenom naštěstí jenom 3 hodiny a 49 minut, tak jsem si říkala, jo, tak to budu mít rychle vyposlouchaný, takže super. A můžu jako vám říct, že jsem byla ráda, že to bylo tak krátké, že to mělo tak málo minut, protože to byl masakr, to byl mazec a jako bylo to hrozný. Hrozný v tom smyslu, ne, že to bylo hrozný, že by to nedalo poslouchat nebo tak, ale hrozný v tom, co se tam jako dělo v té knížce a jako já jsem chodila, měla jsem sluchátka a jenom jsem pořád říkala, to je taková kráva, prostě to je taková, ještě hůř jsem to říkala, jako úplně jako hrozný. Takže, protože hlavní hrdinka tady je teda 12-letá dívka, Bára, která vyrůstá zase s matkou, s otcem a se sestrou. Ta její matka fakt byla jaká prostě psychopatka asi, nebo já nevím, protože to bylo hrozný. Bylo to zase namluvený, jako dvě ženy to namluvili. Tu Báru mluvila Veronika Kekubařová a strašně krásně ji namluvila, právě takový úplně jako, ona není dítě, že jo, ale tak pěkně to namluvila, jakože fakt jakože, jak kdyby to vyprávilo prostě jakoby ta rozpívající slečna. A potom matku, nevím, to byla nějaká, nevím, jak se teďka jmenovala, tu neznám. Ale ta zase měla hlas úplně takový krákový, takový úplně jako . No a takže ta matka prostě byla nějaká psychopatka, která asi tu Barču neměla vůbec ráda, protože ona, když o nich mluvila, tak to bylo Baruna a Kačenka, Katuška a pak ta Katuška hodná a ta Baruna, ta vždycky všechno zkazí a vždycky všechno je taková, maková a úplně prostě to bylo hrozný. Přitom ta Barunka byla úplně normální a hodná. A prostě to tam vždycky bylo vidět, jak ona třeba něco dělala, teď se snažila, aby to všechno, jo, ještě to nádobí a ještě to umít a to a utěrku složit a stejně vždycky prostě bylo něco špatně. Stejně vždycky to ta matka vytkla, vždycky, že Katuška to má lepší. A já to jsem si myslela, že ta Katuška je ještě mladší, a ona navíc byla starší, jo. Takže Baruna a Katuška. Katuška, no, moje Katuška. Takže ve všem zhazovala prostě, jakoby vždycky, když jako něco udělala, tak ona vždycky toho otce, ta matka, tak jakoby prostě po něm jako tak ječila, že ho tak vyprovokovala, že on šel, vždycky zmlátil prostě. No a ona ta Barunka jako hodně hezky kreslila, takže vlastně ve škole si toho všimli a jako chtěli, abych chodila do
té Zušky a ta matka zase, že ne a to a teď šlo o to, že ona jednou matka byla prostě pryč a ona byla doma s tím otcem a uvařila mu a prostě bylo to všechno takový v klidu, prostě když tam ta máti nebyla. A oni potom měli psát ve škole slohovku, jako aby napsali nějaké dobrodružství, co zažili a ona psala tady o tom, jako, jako že to brala jako dobrodružství ten den s tím otcem. A vlastně tam napsala, že to bylo úplně vlastně skvělý, protože prostě on ani nemlátila, nebyl na ně hnusný a prostě, že to bylo úplně úžasný, no. Ale samozřejmě to se dalo očekat, že to neunikne pozornosti jako tady paním soudružkám, učitelkám. A vlastně oni si na ně nastoupili a jestli to je pravda a jak to teda je a vlastně to ale podali tak, že vlastně jestliže to bude pravda, takže vlastně ona bude do děcáku a rodiče budou mít problém, takže ona zase chudák jako nevěděla co. No prostě jako úplně hrozný a jako úplně prostě mazec. Takže ještě fakt, že to bylo takhle krátký, protože jako to jsem nedávala vůbec. A akorát zase závěr jsem teda asi nepochopila nebo nevím, prostě závěr, jako, pořád jsem si říkala, jak tohle dopadne, prostě jak to skončí, ale vlastně nevím, jak to skončilo. Jo. Takže jestli, jako, doufám, že ne, tak jak se mě jako napadlo jednu myšlenku, ale třeba, když jste to někdo četl, tak třeba mi to můžete napsat nějak, ale zase bychom to nespoilerovali, no. Prostě, jako, ten závěr byl takovej, jako, no, zvláštní, no. Ale jako jinak stojí to určitě, určitě to stojí za přečtení nebo za poslouchání, protože zase to bylo perfektně skvěle namluvený. A ten příběh fakt mě to drásalo úplně po srdce a měla jsem vztek celou dobu na tu matku, jaká to je kráva prostě, jak se chová k té dceři a jako... No a i na toho, co vlastně ten byl to stejný, ten nebyl moc lepší. No, takže tak, no. Takže to asi bude pro dnešek teda všechno, co jsem přečetla teďka za leden a vlastně... Je to do půlky února, to doteď, protože ty Vrány jsem doposlouchala v neděli. A jako zase si říkám, když teď to mám tak jakoby na paměti a když to mám teďka, mám ty dojmy z toho a takový to, jako že, to má, že mám to v sobě, takže prostě jsem vám to teďka řekla a bude to teďka tady takový, že někdy bude video, co jsem přečetla minulý rok, někdy bude, co jsem přečetla teď, prostě, co jsem si koupila, bude to takový jako všeho chuť. Já myslím, že to je jedno. Že hlavně, že jako se k tomu donutím, že něco natočím, že si najdu ten čas. Teďka už se vrátil manžel z práce, takže za chvilku budu mít tady poklidu, takže asi budu končit. Děkuji vám, že jste to doposlouchali až semka. Napište mi, co jste přečetli nebo vyposlouchali. Vy, jestli posloucháte audioknížky nebo radši máte normální knížky. Jestli jste něco z toho četli nebo poslouchali, jak jsem, o čem jsem dneska mluvila, nebo jestli jste četli ty, co mám, ty novinky, ty dárky. Jo, a ještě jednu věc jsem chtěla říct, dostala jsem od manželovy maminky úplně perfektní dárek, poukázku do knihkupectví za 2000. Takže už mám seznam toho, co si koupím. On ten seznam zase nebude tak dlouhý při dnešních cenách, ale jako mám určitě tipy, co bych si chtěla koupit, takže to vám potom ukážu, až to budu mít, tak vám to zase ukážu, co jsem si teda za ty poukázky vybrala. Takže to je teda takhle všechno. Mějte se hezky, čtěte, poslouchejte, buďte zdraví a těšíme se na jaro a čteme a máme se dobře. Tak jo, mějte se hezky. Ahoj.